Před více než půl rokem jsem tady na kanálu Onden Ondvák na YouTube udělal dost razantní změny. Některý z nich jsem vám ukázal na tomhletom veřejným skoro 3hodinovém livestreamu. A jak tyhle změny fungovaly nebo nefungovaly pro dobro tohohle kanálu, to si dneska ukážeme. O některých změnách jsem vám ale nic neřekl a provedl jsem je v tajnosti a odhalím vám je teda dneska v prvním bonusovém povánočním videu, který by vás jako tvůrce mělo připravit do nového roku. Tak ho určitě dokoukejte do konce, hoďte mi tady like, hezky se na to připravme, připravte si svařák a jdeme na to. Dneska to bude pořádná analýza. Na tomhle streamu jsem řešil pár zásadních věcí a to je to, že i když jsem si sám myslel, že dělám poměrně dobrý, kvalitní videa, tak většina lidí, který by tyhle videa se jim mohly líbit, tak se k těm videům ani nedostane, protože ty videa mají špatný náhledový obrázky a titulky. A pořád, i po více než půl roce si stojím za tím, že náhledový obrázky a titulky jsou jedny z nejdůležitějších věcí, které musíte na YouTube zvládnout, aby váš kanál fungoval. Teď už ale vím, že jsou i důležitější věci, ale o tom později v tomhle videu. Myslím si, že teďka už to dělám o něco líp a to dokazují i statistiky. Když se podíváte do tohohle streamu před půl rokem, tak jsem tady měl nějakých 339 odběratelů za posledních 28 dní, necelých 80 000 views a $143. A jak jsem na tom teď za posledních 28 dní? No výrazně líp. Views mám přes 110 000, mám tady nějakých $200 revenue, to je samozřejmě i tím, že je teďka prosinec, ale odběratelů mám plus 633 za posledních 28 dní a během tohohle videa vám odhalím, proč si myslím, že se ty statistiky takovýmhle způsobem zlepšily. Jsem přesvědčený, že existuje přesně jeden největší důvod pro tohleto. Ale abyste ho zjistili, budete muset koukat až do konce. Tak buďte poctiví, jsou svátky, tak máte čas, doufám. Jdeme se podívat na první takovou extrémně jednoduchou změnu, kde jsem prostě jenom vzal název videa a zjednodušil jsem ho. Udělal jsem ho víc atraktivní pro širší skupinu diváků. A jaký to mělo efekt? Předpověděl jsem ten efekt, co to bude mít dobře? Pojďme se podívat, co jsem řekl před 7 měsíci. Má to jenom 2,2% click-through rate. Tak doufejme, že to zvýšíme třeba na 4 teďka. Ze 2,2 na 4, tak kolik si myslíte, že to teďka bude mít v posledních 90 dnech třeba click-through rate? 4. Takže opravdu se nám to podařilo. Zvýšili jsme proklikovost tohohle videa téměř o 100%, prostě ze 2 na 4. Tím, že se tohleto video teďka jmenuje Filmový 3D text a efekty pro začátečníky DaVinci Resolve CZ tutoriál, zatímco předtím se to jmenovalo Epický 3D text a hollywoodské 3D intro a efekty pro začátečníky. Jo, DaVinci Resolve CZ tutoriál, takže vyhodit jenom balast z toho názvu videa nám víc než 2krát zvýšilo proklikovost. Což znamená skoro 2krát víc shlédnutí při stejných impresích. A opravdu tohle video patří k těm lepším tutoriálům od svého publikování, což už pravda je starší než rok, nazbíralo velmi slušných 7,8 tisíc views a sbírá views pořád dál. Vidíte, že ta čára jede nahoru, že nejede prostě rovně, ale že se zvedá, což je super. Myslím si, že za dalších pár měsíců je tohle na 10 000, tam to překoná tu psychologickou hranici kvalitního tutoriálu a pojede to dál. Pojďme se podívat na další tutoriál, jak jsme ho změnili a jak se mu teďka vede. 1,7 click-through rate, no tak to je absolutně příšerný. Ještě ve chvíli, když je to tutoriál na channelu, který je hlavně o tutoriálech. Tady bych měl mít ten click-through rate zdaleka největší ze všech typů videí. Tak se pojďme podívat tady nejdřív na ten původní název, jo, tohle z toho videa. Jak vytvořit přechodovou animaci na stream? Transition Stinger, DaVinci Resolve CZ tutoriál. Tohle je název, který cílí zejména na vyhledávací výsledky. Když někdo napíše animaci na stream, jak udělat animaci na stream, jak udělat transition a tak dále. Ale to je strašně úzká skupina lidí. 1,7% proklikovost. Fakt špatný. Co jsem s tímhle videem udělal, že má teďka 4,3% proklikovost, takže to je už víc než 2krát lepší. No jednoduše jsem ho přejmenoval a přejmenoval jsem ho na tuhle animaci musíš mít. DaVinci Resolve CZ tutoriál, jo. Extrémně jednoduchý, pravda, je to trochu víc clickbaitový a víc vágní, nezjistí člověk prostě z toho názvu toho videa, co to teda je za animaci, ale podnítí to zvědavost.
A to si myslím, že je jedna z těch lekcí, kterou si z tohohle určitě musíte odníst, že na YouTube funguje podnítit zvědavost a potom tu zvědavost ale i uspokojit během toho videa. Pokud člověk odejde nasranej, tak to je špatný pro vás. Musí odejít spokojený. A když se podíváme do analytics tohle videa, jak tomu krásně stoupají views, jo, tady to bylo ještě průměrný video, tady to bylo nadprůměrný a teď už je to vysoce nadprůměrný video oproti těm svým vrstevníkům, co byly vydaný v podobné době a stoupá. Za chvíli bude rok starý a má skoro 6000 views, což na takhle jako zaměřený tutoriál pro streamery víceméně je pro mě na kanálu výborný. Než se vrhneme na náhledové obrázky, tak si otevřeme ten vstup do YouTube community, kde jsem vlastně to bral jako takovej svůj deníček těch změn a kde jsem se vás před 8 měsícema ptal, že bych chtěl natočit další díl Channel Review, co to je? No to je prosím vás pěkně, dámy a pánové, původní název série Kritika kanálu, která má podle mě teďka název fakt dobrý a tady jsem jako poprvé přemýšlel, že to změním, jo. Vidíte, že tady byly ve hře inspekce kanálu nebo šťourání v kanálu, nakonec kritika kanálu, jsou tam ty dvě káčka, mi to přijde takový jako krásně úderný a opravdu jsem to udělal, rebrandoval jsem celou sérii, hodil jsem tam nový náhledový obrázky a tohle je výsledek. Nejenom, že jsme úplně první díl kritiky kanálu dostali na 4000 views, můžeme se dokonce podívat, jak ho to tady vyboostilo, když jsem na něj z předchozích dílů odkazoval. Jo, vidíte, že na začátku prostě měl nějakých třeba 3000 views a postupně se vyšplhal až na 4000, kde je teďka. Můžete se taky podívat, že click-through po tom rebrandu je 2,8%, což když se podíváme, kolik je celkový click-through od začátku, tak to bylo jenom 1,7%, protože kdo by klikl na Channel Review, když může kliknout na kritiku kanálu, že jo? A ty názvy jsem taky vyspiceoval samozřejmě, přidal jsem tam emojíky do každého názvu a přidal jsem tam nějaký zajímavý věci. Vylepší svá videa o 300% za 30 minut, nebo kdyby nedělala tohle, už by měla 1000 odběratelů, mimochodem gratuluju, 1000 odběratelů autorka už má. Udělal jsem ale taky 2 díly s celebritama, ne s vašima kanálama, ale s kanálama poměrně velkýma a váženýma, na který se koukám já, který mě přijdou extrémně dobrý, a to byl Kicom, 4600 views a ještě mnohem větší kanál Kluci z Prahy, kde jsem dostal teda pořádnýho čouda, za což jsem strašně rád, za veškerou konstruktivní kritiku, pravda, byla tam i nějaká nekonstruktivní, jenom taková jako naštvaná a lidi furt slovo kritika berou strašně negativně, což si myslím, že je špatně, ale nejsledovanější díl zdaleka celý kritiky kanálu a myslím si, že to posunulo tuhle sérii dál a já s ní určitě budu pokračovat i v roce 2023 a beru i od vás nápady na kanály, na který bych se měl kouknout v téhle sérii. Já chci to střídat jednou slavný kanál, jednou váš kanál, který chci vyboostit. Takhle si myslím, že to je úplně optimální. Takže pro mě velký úspěch, obnovení série, vylepšení série, i ty samotný videa jsem potom jako dělal líp a dělal jsem je poutavější, takže myslím, že jsem už takhle poplácat sám sebe po rameni krásně a my jdeme dál v prozkoumávání deníčku komunity. Tady už jsem vyměnil náhledový obrázek pro video o stabilizaci, jo, který jsem opět snažil jsem se ho zjednodušit. Je pravda, když se kouknu v retrospektivě, že jsem možná nemusel dávat pryč to logo DaVinci Resolve, že jsem ho tam někde zahrnout mohl, ale opět dal jsem pryč nějaký grafický prvky, které tam byly zbytečný. Dal jsem tady pryč to svoje logo na tom tričku, to bylo úplně zbytečný a to tlačítko tam taky jsem vylepšil, jo? Místo toho, aby tady malá myš klikala na malý tlačítko, tak je tady vypnutá stabilizace, zapnutá stabilizace, červená barva, aby to jako upoutalo pozornost a ukázaný, jak hrozný je to před a po. Vždycky před a po v takovýchhle tutoriálech jako funguje extrémně dobře, když ukážete i ten samotný výsledek už na tom náhledovém obrázku, což tady není, že to tady chybí. Prostě sice je tam foťák, OK, to je docela jako powerful, ale myslím si, že tenhle náhledák je striktně lepší. Co říkají data? Máme tady celkově na tomhle videu 2,2% click-through rate, což je teda dost mizerný, ale vidíte už, že tady ke konci prostě to stoupá, rozhodně to je tady vpravo prostě vyšší než vlevo. A když se koukneme například posledních 28 dní, tak ten click-through rate už se zase víc blíží těm 4%, jo? Není to takový zlepšení, ale furt je to měřitelný, znatelný zlepšení. Tady jsem před 5 měsícema brečel, že můj tutoriál na animovanou mapu má jenom 2,5%
proklikovost. Takže jsem zlepšil náhledák. Všechno je větší, jednodušší a text je čitelný. Jo, tady se můžete podívat na tu změnu. Logo DaVinci už není zakryto časovou informací, že tady vpravo dole u toho náhledáku na těch nejmenších variantách, když jsou ty videa doporučení, tak tam je ten čas, jako jak dlouhý je to video. Jo? Úsek mapy lze na oko mnohem lépe poznat přes jasnou siluetu Evropy a Středozemního moře. Jasně, tady prostě ty siluety, jo? Ty základní tvary. Tady se zase vracím do toho, že máte skutečně 2 sekundy, aby ten člověk poznal, co je na tom náhledáku, což tady je o dost těžší, protože těch měst je tam spoustu a tak dále a tak dále. Krásně vede oko z levého dolního rohu diagonálou až do pravého horního, jasně, či DaVinci logo, Madrid, Praha, Moskva a samozřejmě Moskva v té době a teďka pořád dost jako kontroverzní záležitost, kontroverzní cesta z Prahy do Moskvy. A výsledek téhletý změny jednoduchého tutoriálu na mapu, vidíte, že DaVinci logo už jsem zachoval, akorát jsem ho dal trošku jinam a dal jsem pryč to CZ, je tohle 4,2%, 2,5 na 4,2. Ale může to být i úplně jednoduchý, tady jsem jenom lehce zesvětlil fotku a přidal jsem tam takovýhle blokový text, který je atraktivní, protože kdo by nechtěl být na nejlepší škole, která je zdarma, plus jsem změnil název videa na jak vypadá semestr na nejlepší filmařské škole v ČR a boom, click-through rate 4,6%, to už se blíží k 5%. Co si ale myslím, že mi pomohlo úplně nejvíc, ještě víc než měnit náhledové obrázky a názvy videí, přeuspořádávat playlisty nebo znovu objevovat nové série. Od roku 2017 dál se kanál Onden Ondvak roztříštil na několik témat. Byla to i taková trochu krize s odchodem Ondena, bylo to i to, že už mě tolik nebavilo hrát hry a vlastně od té doby jsem tady zároveň dělal gaming, tutoriály na software, nějaký reporty z akcí, adventure videa, pak jsem do toho začal finance ještě dělat a celou tu dobu byl můj cíl, abyste koukali na kanál Onden Ondvak, protože se rádi koukáte na mě, že máte rádi moje nápady, že se vám líbí moje tvorba, ať už je jakákoliv. Ale myslím si, že i ten největší hardcore fanoušek, který má rád moji tvorbu úplně jako maximálně, tak se nikdy nemůže zajímat o úplně všechny témata stejným způsobem, jako se zajímám já. A ten YouTube kanál takovýmhle způsobem prostě fungovat dál nemohl. A já jsem si tohle uvědomil a začal jsem tohle napravovat. A začal jsem tohle napravovat i mimo to, abych vám o tom říkal. Začal jsem to napravovat nejdřív trochu potají. A co jsem udělal? Udělal jsem to v květnu 2022. Můžeme se podívat, jaký to mělo vliv na Social Bladeu. Tady pro nás bude klíčový tehle graf. Total video views for Onden Ondvak weekly. Vidíte, že tady už jsem měl přes 15 milionů celkových zhlédnutí na kanálu. Ale najednou v květnu mi to spadlo z 15 milionů views na 10 milionů views. To není žádná čistka, kterou by udělal YouTube. To je čistka, kterou, a teď se vám k tomu poprvé přiznávám, jsem udělal já. Schválně. A je vratná, není nevratná. Co jsem teda udělal a proč jsem to udělal? Jednoduše jsem vzal spoustu videí na Onden Ondvak a dal jsem je jako neuvedený. Tady mám seřazený své videa podle nejsledovanějších videí. Vidíte, že pár prvních je všechno public, všechny jsou veřejný a tady třeba Ondvak Nudes, jedno z nejlepších Ondenových videí, jsem dal unlisted. 88 000 views, takhle jsem o ně přišel. Jak na Hearthstone, pryč. Hraju všechno, Overwatch Lockdown, pryč. Život na vlásku jedničky, pryč. Lootbox Opening, pryč. Genji, pryč. Junkrat, pryč. Dělej ty kliky, pryč a Ondvak versus Sally, pryč. Začal jsem prostě hromadně dávat pryč a tím pádem jenom unlisted, což znamená, že pokud se podíváte do playlistů, tak většinu tohohle obsahu u mě furt můžete najít. Ale co je důležitý, já nechci vám bránit, abyste na tyhle videa koukali, pokud jste oldschooleři. Naopak, já si strašně moc vážím toho, že se na mě koukáte, že jste si se mnou prošli touhle evolucí a sám se rád koukám na svoje staré videa, občas o nich sice cringeu, občas se o nich směju, občas o nich brečím. Ale není to o tom, že bych vám chtěl znemožnit koukat se na Overwatch nebo Hearthstone. Jde mi o to, že nechci, aby noví lidi naráželi na kanál Onden Ondvak jako na gamingový kanál. Protože pak se někdo podívá na Overwatch jedničky v roce 2022, dá mi odběr, ale nekoukne se na žádný moje nový video.
A to strašně moc ubližuje tomu kanálu. Jo? Představte si těch lidí, kterých přijde na kanál, že se kouknou třeba na Anagoda nebo něco takového, prostě nějaký herní video. Očekávají, že budu dělat další hry, přestože jsem herní video už neudělal podle mě víc než rok. Možná i víc. Ale ty lidi očekávají herní videa, protože to je to, přes co ten kanál našli. Takže dají odběr a potom tady mám prostě tisíce a tisíce a tisíce mrtvých odběratelů, kteří se nekoukají na moji novou tvorbu. A to prostě jednoduše nechci. A proto jsem se rozhodl, že většinu těch nejsledovanějších a nejdoporučovanějších herních videí hodím jako neveřejný, jako unlisted. Prosím vás, ještě jednou, můžete jít do playlistu na mém kanálu a ty playlisty tam můžete najít a na většinu těch videí se můžete kouknout. Myslím, že možná učíme se Overwatch jako takovej i playlist jsem dal unlisted. A přemýšlím o tom, jestli třeba někdy do budoucna neudělám kanál Onden On 2 Gaming, jako nějaký prostě legacy, kam nahážu tyhle videa, aby tam mohli žít a mohli tam být veřejně, ale myslím si, že to je trochu zbytečný. Myslím si, že tahle historie prostě už je za náma. A vím, že to může být pro spoustu lidí kontroverzní rozhodnutí, ale je to nejlepší pro život ten kanálu do budoucna. A ta budoucnost je to prostě, na čem mi záleží tady nejvíc. No a druhá věc, co jsem udělal, respektive co dělám teď, je migrace finančního obsahu pryč z Onden On 2. Takže snažil jsem se prostě vyřadit co nejvíc těch tématik, který s kanálem Onden On 2 nesouvisejí. A co je teda Onden On 2? Onden On 2 je kanál pro kreativní lidi, kteří se zabývají kreativní tvorbou, na kterém vám jednoduše ukazuju, jak já dělám ty kreativní věci, takže nějaký tutoriály, návody, best practices, co je dobrý, co je špatný, jak co funguje. A za druhé vám ukazuju svoje nejlepší díla. Jo? Jako například i nějaký ty adventure videa, tak to jsou spíš takový jako tohle můžete se naučit dělat, pokud se budete koukat na kanál Onden On 2. A ano, ani ty adventure videa sem třeba tolik nepatří jako ty tutoriály, protože zase se někdo podívá na tolky divočinou a dá odběr, ale pak mu budou házet samý DaVinci Resolve tutoriály. Takže s tou tematikou kanálu musí být člověk opravdu opatrný a já se o tohle budu do budoucna snažit a v roce 2023 se budu snažit, aby kanál Onden On 2 měl tak konzistentní tematiku, že každý nový odběratel se bude moct podívat na každý nový video a bude se mu líbit. Tohle je moje předsevzetí pro tehle kanál. No a jelikož finančnímu kontentu se na rozdíl od gamingu chci věnovat i do budoucna, i v roce 23, 24 a dále, tak jsem založil kanál Čas jsou peníze, na který teď úspěšně přemigrovávám veškerý finanční content, který časem zmizí právě i z Onden On 2. Už teďka se tam jakoby snižují click-through ratey těm finančním videím, protože poprvé si YouTube algoritmus začíná uvědomovat, o čem skutečně je kanál Onden On 2 a funguje to úplně skvěle. A už teďka i kanál Čas jsou peníze funguje skvěle, protože je tam ta jedna tématika, ty jednotný náhledový obrázky, názvy, tématika videí, všechno seřazený v úhledných playlistech, kde ty videa navazují na sebe pomocí endscreenů úplně nádherně. A o tom jsem dělal nedávno i workshop na Patreon, jak jsem vlastně ten kanál založil a proč je tak úspěšný. A jak se mi sakra podařilo udělat na kanál, který nemá ani 2000 odběratelů, udělat video, který už teďka má 6000 views, tak o tom se můžete dozvědět samozřejmě na Patreonu v dlouhosáhlém workshopu, ale myslím si, kdybych to měl shrnout, že v roce 2022 jsem to skutečně dokázal. Udělal jsem spoustu věcí. Předělal jsem pár seriálů, co se týče té kreativní stránky, tak to bylo asi tak jako nejvíc, co jsem udělal. Chtěl bych toho dělat jako víc kreativního, chtěl bych dokázat víc věcí, ale ten rok 2022 byl pro mě rokem nějaký reorganizace, kdy jsem konečně jako ten kanál spíš tak opravil a teďka konečně budu moct dělat ty velký, důležitý a zajímavý věci, protože už to teďka začíná šlapat jako namazaný stroj a to je to, co já jsem potřeboval, abych byl s tím výkonem těch kanálů, vlastně teďka už 2, v pohodě a abych prostě nesnažil se dělat skvělý a vymakaný videa na kanál, kde to ty lidi ale nepřijímají, což je věc, která mě trápila několik let, protože se mi mnohokrát stalo, že jsem si myslel, že jsem udělal strašně vymakaný video, ale pak se na něho skoro nikdo nekoukl. A tak jsem se rozhodl to opravit a teďka se vám chci přiznat a chci se vám pochlubit s tím, že se mi to letos povedlo. A tohle, co jsem vám teďka všechno říkal, tak to jsou ty kroky, které k tomu vedly. Teďka vás čeká do konce roku ještě jedno video, který bude takový bonusový překvapení, bude v sobotu 31., takže na něj se těšte a potom končím s YouTubem.
na On Den Ondvák na 1 měsíc, dávám si zkrátka v lednu volno. Takže během ledna se můžete koukat jak na kanál Čas jsou peníze, tak na všechny ty videa, o kterých jsme si tady dneska povídali, že jsem je vylepšil. Já bych je totiž nevylepšoval, kdyby pro mě nebyly důležitý. Takže teď už si můžete kliknout tady, abyste se podívali na jedno z těchto absolutně vymakaných videí, který si myslím, že pro vás bude naprosto zásadní. Přeju vám všechno nejhezčího do nového roku a ještě se uvidíme za týden, tak tady nebudeme dramatizovat. A teď už můžete kliknout dál.